Ahoj. Dobrý večer. Ivanko. Ahoj. Šťastný a veselý. Ahoj. Ahoj. Co vás to napadlo? Ahoj. Vy jste byli doma už? Ne, teď jsme přiletěli. Kde natáčí? Čau. Čau. Zdravka. Čus. Pojďte dál. Pojďte dál. Ahoj. Jsem doma. Dobrý den. Čau, jsem prd. Říkám, mi ti ukázat moje nový auto. Ale já ti dám také. Protože jsi doma. Protože jsi doma. Ježišmarja. Ježišmarja. Jo, ty vole. Ahoj. Já ti jsem ani neuklidila. Já nemáš kde spát, ty Maru, to nevadí, to nevadí, to nevadí. Ahoj! Máte ještě řízek a salát? Čau. Co tady děláte? On má vyšplhat polemě, nebo vy půjdete otevřít? Čau. Čau! Ahoj! Čau. Ahoj! Ahoj! Co tady děláte? Přijeli jsme vás navštívit. Prosím tě, na vteřinku, my jsme nám přivezli ještě, jsme zapomněli 2 dárečky pod stromečkem. Tak pojďte, máte ní. Na chviličku, pojď sem. Tady se vám přivezli dárečky, ještě 2 malinký. Tenhle a tam toho. Jaký no, tak tam toho asi velké. Ne! Ahoj! Pojď tady. Ježišmarja, Vy jste si ahoj! dělali nebo že přijedete, nebo jste chtěli do toho Vietnamu ještě? Nechtěli. To jsou dárečky. Ty vole, to si děláte. Ne. No. Tak pojď, Báro, na kafe. No. Bára, pojď dál. Ahoj. Dobrý den. Jsem doma. Ty si děláš prdel. Jak to, že jste tady takhle brzo? Já včera jsem šel. Překvapení. Čau. Ty vole, Verču. Já jsem nemohla tak pracovat. Ukáž mi to. To je veď radost. Ahoj, mami. Dobrý den. Děti moje zlatý. Ježišmarja. Já myslím. Já mám takovou radost. Martinku, pojď. Já jsem Maro. Ty jsi Maro? Ne. Jak to, že jsi Maro? Nemám kafe. Ahoj, dědo. Dobrý den. Ahoj. Já My jsme tě nechtěli vidět.